Letošní ročník běžecké série pod názvem Zemská míle skončil. Čtvrté a zároveň poslední kroužení na oválu stadionu Romana Šebrleho v Lanškrouně vyhráli závodníci, kteří nespadají do takzvaných elitních kategorií. Letos naposledy si běžci a běžkyně odbyli rozcvičku v rámci lanškronské zemské míle. Ke startu hlavního závodu na 1609 metrů se chystalo a nakonec postavilo 45 závodníků v kategoriích od dorostenců až po veterány. Mezi muži byl nejrychlejším věkem stále ještě junior Vojtěch Mlynář. Reprezentant Wenzel týmu Ústí nad Orlicí zdolal 1 míli za 4 minuty a 52 sekund. Necítil jsem se právě úplně dobře, protože jsem měl nějaký problém se svalem, takže jsem to chtěl jen tak zkusit na pohodu a odběhnout si to, abych měl aspoň jednu účast tady. Za několikanásobným vítězem závodu se umístil oddílový kolega a jediný dorostenec startovního pole Bonifác Boháč. Jelikož je Vojta elitní závodník, tak jsem věděl, že i kdyby s ním jako stíhal, tak bych ho nedal ve finiši. No. A tuhle sezonu nemám tak naběháno. No. Třetí doběhl Radek Hale. V celkovém hodnocení poháru si oba závodníci místo prohodili. Boháč i Hale se museli sklonit před Tomášem Fliedrem, který v součtu všech 4 závodů dosáhl nejlepšího času. Co se týká mých ikonů, tak jsem spokojený s jedním. Ty ostatní, vzhledem k tomu, že střel dneska jsem po nemoci, tak to bylo jako jen doběhnutí, ale jinak jsem spokojený. Co se týká konkurence, tak když jsou tady mladí kluci, tak my 40-tníci už moc šancí nemáme, ale člověk dělá, co se dá. Poslednímu ženskému měření sil královala Kristýna Morávková. Výkonem 5 minut a 55 vteřin předčila Janu Matyášovou a Janu Lehkou. S výkonem jsem spokojená určitě, protože jsem vyhrála, natáhla jsem trochu cílovou rovinku, malinko dneska foukal nepříjemný vítr. V celkovém hodnocení poháru byla Kristýna Morávková také nejlepší, když za sebou nechala Barboru Novákovou a Janu Lehkou. Běžela jsem 3x z toho seriálu a pokaždé jsem se umístila na prvním, jednou na druhém místě, takže spokojená. Medailisté byli oceněni, zemská míle 2017 se stala minulostí.